Tradiční akce s názvem Nábřeží sportu přilákala do centra Hradce Králové stovky návštěvníků. Smyslem akce je dětem i dospělým přiblížit známé i méně známé sportovní odvětví s možností si je vyzkoušet. Prezentace probíhala i u jednotlivých stánků. My jsme sportovní klub Zéva Hradec Králové. Jsme hlavně plavecký klub, ale máme ještě odvětví v moderního pětiboje a triatlonu. Vlastně jsou to disciplíny, které jsou spojené s plaváním. Takže vlastně nabízíme malým dětem běhání, plavání plus nějaká střelba a v pozdějším věku i šerm a jízdu na koni. Rodiče s dětmi vybírali sport, který by je pobavil, a rodiče vyhodnocovali tuto akci jako smysluplnou. Líbí se ti tahle akce? Vybrala jsi nějaký sport? Líbí a vybrala jsem si aerobik. Jak to vyhodnocujete, tuhle záležitost? Je to dobré takhle přibližovat dětem sport? No, určitě je, protože je tady přehlídka i sportu, který mi ani neviděli nikdy, takže zajímavý. No a vybrali si holky, takže jsem spokojená. Náplavku u Labe obsadili vodní sporty. Po celé odpoledne byly návštěvníkům k dispozici ve více než 40 stáncích zástupci hradeckých sportovních organizací, kteří vytrvale předváděli své dovednosti zájemcům z řad veřejnosti a pomáhali jednotlivé druhy sportu vyzkoušet.